Máme za sebou úplně nádhernou akci. Myslím, že si to děti i lektoři Sportu bez předsudků užili. Trénink společně s českou rugbyovou reprezentací a s hráči Nového Zélandu, kteří sice přišli o trošičku pozdě, ale o to víc a srdečněji se těm dětem věnovali. My jsme to rozdělili do 3 takových sektorů, kde byly nejdřív děti, které nikdy rugby nehrály, jsou ze základních škol Prahy 5 a Prahy 17 Řep. A potom to byly děti, které rugby sice už hrají, ale byly trošku mladší. A v tom 3. sektoru byli prostě kluci a holky, kterým už je víc jak těch 13-14 let, to znamená ti nejzkušenější. A jednak česká reprezentace, která zde byla kompletní, včetně svého vedení, je taky Novozélanďani, dokázali ty děti úplně neuvěřitelně ukáznit. A ti na ně koukali s otevřenou pusou, s rozzářenýma očima a v podstatě, kdyby řekli nesmyslný úkol, tak ty děti prostě naprosto splní. Vlastně všechny 3 skupiny pracovaly zhruba 2 hodiny a hrozně si to užili. Zvlášť kluci, kteří vládnou angličtinou, protože dnes už je to naprosto běžná věc, tak prostě se jim věnovali a neustále probírali i tréninkové metody, což v 11 letech si myslím, že je třeba ještě brzo. Ale to zaujetí a v obou dvou stran bylo opravdu příkladný. Pro nás jako pro Sport bez předsudků a pro Tatru Smíchov to má samozřejmě pozitivní dopad v tom, že i ty děti, které rugby nikdy nehrají a přišli z těch škol, tak prostě najednou vidí tu opravdovou atmosféru, kterou jim jenom popisujete a ukazujete na těch vizuálních záběrech a teď to vidí na vlastní oči. To znamená, my jsme se hned přímo domluvili zase tady se 2 školama, že na podzim pokračují v našem projektu, že by chtěli založit školní rugbyový kroužek, což máte najednou navíc 40 hráček i hráčů ve věku do nějakých 13 let. Rugby, kdy před 10 lety to je naprosto nemyslitelná věc. Úplně na závěr toho dne přišel manažer toho novozélandského týmu, že se jim to tak líbilo a v podstatě i jako omluvu za to, že přišli trošku pozdě, že by pro děti udělali haku, jenom jestli bychom nepoprosili český tým, aby odešel do šatny, protože ty jejich tradice jsou opravdu pevný a oni je nechtějí měnit, což naši kluci odešli, nedělali s tím vůbec žádný problémy a Novozélanďani tady pro děti udělali vlastně ten typický novozélandský tanec, bojový, ten pokřik, při kterém vám úplně jako běhal mráz po zádech. Dětem teda se to moc líbilo, to si myslím, že v nich zanechalo určitě hluboký zážitek a doufám, že se to projeví zase na podzim v jejich rugbyové píli, protože tenhle ten zážitek si určitě ponesou celou svoji sportovní kariéru.